Zdar lidičky, tady Mit a hlásím se vám přímo z akce. Právě jsem vyzval na souboj tohohle gym leadera, který vypadá velmi obyčejně. Prostě znuděný týpek z kanceláře, co to jako má být. Byl si vyzván gym leaderem Larrym. Hoši, co od něj čekat? Koala. Já mám jako prvního ládina. Zrovna jsem jedl, takže to moc nepřeháněj. Tenhle týpek tady vůbec nechce být, mi přijde. Jak se vůbec dostal k pozici gym leadera? Otevřeme ho Dazzling Gleamem. Uvidíme, jak bude fungovat. Jo, řekl bych docela dobře. Ty vogu. Já myslím, že to je koala, ne lochneská příšera, ty vado, aby mě tady zabouchla takovým obrovským chapadlem. Některé útoky mají fakt vtipnou animaci. Larry nahazuje Dudun z Perse. Chceš vyměnit Pokémona? Jo, vyměníme. Musíme vyzkoušet v bitvě našeho evolvnutého Donalda. Ten jeho přerostlý červ absolutně nezachápe naše pohyby. Proti němu by mohl být silný vzdušný útok. Nope, vůbec actually. Zkusíme ho nakopnout. Pojď, kop z otočky, pěkně, super efektivní. O, to je strašidelný pohled. Dokonce nás paralyzoval. No nic, zkusíme i tak dát ještě jednu kopačku. Podařilo se i s paralýzou. Další Pokémon od Larryho je Staraptor, což pokud si dobře pamatuju, je létající pokéž. Takže proti němu bude skvělý náš elektrický Pokémon Bishpdos. Jo, ten vypadá dobře. 36. Tak schválně, kdo je rychlejší. Předpokládám, že bude rychlejší on. Jop, a dokonce teda sterilizuje. Zase má jenom 3 pokéše. To je zajímavý, že ti trenéři tady mají tak málo Pokémonů. Dělej, Larry, zákazníci čekají. Chceme vidět nějakou pořádnou akci. Tyjo, i přesto, že vypadá Larry velmi obyčejně, tak tady má lidi, kteří ho podporují. To je fajn. A chystá se pro ně udělat pořádnou show. Takže tohle je jeho nejsilnější Pokémon. Teraz sterilizovaný na... Jo, co to je? To neznám. Diamant. OK, moc dymy jsme mu nedali, ale alespoň jsme ho paralyzovali, ale já vůbec nevím, na co se teraz sterilizoval. Co? Co se to děje, kámo? Co to bylo za funny sound effect? Víš, dost dostal IKáčko. To bude, předpokládám, normální ta rasterizace, že jo? Takže jeho normál útoky jsou prostě silnější. Tučíku, ukaž mu, kdo je tady nejsilnější normál Pokémon. Tučík má tu úplně stejnou ta rasterizaci, že jo? Oh yes, to je ono, vepřovej pašáku. Kamo, ale ten jeho útok je brutální. Už nám smazal i naše prase. Nadělal z něj sekanou. Uvidíme, jestli to bude stačit. Nope, nestačilo, to jsem tak trošičku čekal, ale naštěstí Adolfin má cool útok, díky kterému útočí jako první. Aha, počkej, on musí přežít, ale. Hej, všem dal IKáčka, je to strašně strong. Já tam pošlu ládina, ale místo útoku zruším paralýzu Donaldovi, ať máme jistotu, že útočí a měli bychom ho porazit. Donalde, běž, se naše poslední naděje, brácho. Jo, útočí jako první, je rychlejší. Bonk. Nádherná práce, Donalde. Jo, jako s tímhle pokéšem fakt předvedl show. Level up pro Donalda na 38. A chce se naučit Mega Kick? Už ten název se mi líbí. Jo, Mega Kick má jenom 5 použití a je dost nepřesný. Ale i tak si ho dáme, protože útok za 120 zní dost dobře. Prohrál jsem, to znamená, že ti musím dát odznak, ale... Jaký ale? Mám krutší břiše. Po té bitvě jsem tak trošičku vyhladověl. Přidáš se ke mně na jídlo? Jasně, Larry, proč ne? Jestli zveš. To je jinačí jedlík, že ten Larry? Yes, a dostali jsme od něj ten útok Fessate. Ten byl mega silný, můžeme ho naučit našeho Wishbdose. A na jídlo nás opravdu pozval, zaplatil to za nás. Je to prostě obyčejný férovej chlap. Gita. Čekaj, tu jsem daboval francouzsky, že? Další gym leader poražen. To prá prace. Měla jsem to štěstí, že jsem mohla pozorovat tvůj minulý zápas. Plně jsi mě uchvátil tvými speciálními schopnostmi. Pokud takto budeš pokračovat, tak se rozhodně dostaneš na rank čampiona. A vyrušila nás Nemona. Já si chci dát zápas. O, počkej, La Primera s Mitem? Jak je to možný? Proč si ji takhle nazvala? Ona se přece nejmenuje La Primera. Všichni říkají paní Gítě La Primera, protože je opravdová jednička. Dokonce větší jednička než my obyčejní šampioni. Ona je
top šampion. Takže tohle je nejsilnější trenérka z této hry, dámy a pánové. S tou se utkáme asi až někde úplně na konci. Teďka se o nás holky hádají, úplně stejně jako ty veverky v pozadí o hříšek. A obě chcou náš čas, nebo ona si s náma chce dát bitku. Tak takový zápas bych velmi ráda pozorovala. Máme na výběr, jestli to dovolíme nebo ne. Mám chutí na troll říct ne. To by určitě nečekala. Zkusíme to. Nemusíš být nervózní, prostě přestírej, že tam nejsem. Okej, tak nenechala se odbít ta čarodějnica. A nejsem nervózní, já jsem tě tam prostě nechtěl. To je na tom tak těžký ho pochopit. Budeš mít výhodu, že jo, až budem bojovat. Když pozbíráš všech 8 odznaků z gymu, tak tím získáš možnost vyzvat na souboj ty nejlepší z nejlepších šampiony. A pokud je porazíš, staneš se šampionem. Nemonin kamenej psík se vyvinul, vypadá hezky, že z něj normální vlk Lycanroc. Ládí mi proti němu mohl být dobrý. S Psybeamem? Zkusíme. Rychlejší než my. Au, kritický zásah. Ještě jeden Psybeam by to měl udělat, jestli přežijem. Jo, pohodička. Pomo. Jasně, tebe známe, ty jsi ta elektrická potvora. Asi ti dáme Draining Kiss, abychom si doplnili trošku životu. Jestli to stihnem? Jo, stihnem. Yes, podařilo se nám dát útok i přesto, že jsme paralyzovaní a je to proti němu super efektivní. Cože? Dobře, tak jo, tak to beru. Opeladin je fakt extra třída. Ale mohli bychom do boje proti Gumimu poslat třeba Bišbdose. Je, to je nejrostomilejší snople, jaký jsem kdy v životě viděl. Ale nevím vůbec, co je zač, takže pro jistotu terastelizuju a sejmeme ho se vším, co máme. Plné síle. Dvojitý útok křídly. Bum. Krit, pojď krytni. Bum. Nekryt, to nevadí. Aha, to je dračí Pokémon, zajímavý. Ten se určitě vyvíjí v něco dobrýho. Quick attack by ho měl dorazit. Bum, rychlý útok, máme ho. Jo, a ona už má taky evolvnutýho svého základního pokeše. Nemona ho ještě terastelizuje, tak ten vypadá dobře, lidi. Ještě s terastelizací to je fakt něco. Velmi zářivý krokodýl. Ale my jsme rychlejší. Vishbdos je i tak rychlejší než on. Hohoho, ale nedávám mu vůbec za nic. Strašně slabý rány. Budeme mít pečenýho vrabce, jo, to tak vypadá. Nevadí no, ukážeme Nemuně našeho vyvinutýho hlavního býce. Trošičku si s ní zatančíme, vyzveme ji na takovou menší rumbu. Tyjo, ale nezabili jsme ho na jednu ránu. Ten krokodýl je fakt strong. Používá proti nám ohnivý útok, jako fakt jo. What the fuck, kolik nám to dalo? To bylo not very effective a ubralo nám to víc jak půlku životu. Zkoušíme náš nový megakick. Yes. Nemona poražena i před La Primérou. U té si určitě šplhnem po tomhle. Yes, dokonce nám tleská. Oh, Gita nám něco dala. Terra Blast. Ale já bych chtěl naučit Fissate našeho Vishbdose. No a myslím si, že nastal čas vyrazit do téhle zasněžené oblasti, kterou jsme předtím museli obejít. Čekají nás tady hnedka dvě trenérky vedle sebe. Vydáváme se tady na další výpravu a hele, tady jsem našel Mabostefa v přírodě. Ten se vyvíjí z tohohle malého pejska. S těma jsme myslím, že ještě nebojovali. Masshiv. Hele, Mabostef na nás zautočil sám. Chrání si své teritorium. A takhle teda vypadá, když je v plné síle. Docela z něj jde strach. Dokonce na nás zařval tak mocně, že už žádný další fight nebude. Všude jsou tady Pokémoni. My jsme si úspěšně probojovali cestu až do... Yes. Sakra. Tak ještě ne. Tak jo, je po něm, my jsme si úspěšně probojovali cestu až do zimní lokality. A hnedka tady po mně jde pejsek. Ježišmarja, to je skvělej. Pejsek se svíčkou na hlavě. Greyward. Dámy a pánové, v minulé epizodě jsme si nechytli žádného pokeše. Že by nastal ten čas, kdybychom si přidali někoho nového do týmu. Tohodle pěknýho mrtvýho pejska. Když nás tady tak hezky přivítal v té nové lokaci. Musíme Draining Kiss. Jo, tomu ubralo tak akorát. Neschovávej se přede mnou, já se tě chci chytit. Hezky vylez. Tak, použijeme na tebe Ultra Ball. Náš nejsilnější pokeball, co teďka máme. Bys mi neutekl. 1, 2,
3 a máme ho, yes, Greyward je náš. To mám radost, konečně máme 6 pokešů a jeho typ je duch. Tenhle přátelský Pokémon je nerad sám, no to šlo vidět, že jo, jak za náma přiběh. Pokud mu věnuješ alespoň trošku pozornosti, bude tě sledovat až do konce. Jako každý jiný správný pejsek. Yes, a mám pro něj úplně perfektní jméno. Nedávno jsem viděl nového kocoura v botách a tam byl taky velmi přátelský pejsek, který teda nebyl mrtvej, ale byl taky extrémně přátelský. Bude to Perito. Tyjo, má tady hodně druhů útoku. Crunch je temný útok, ten se nám určitě bude hodit, žádný temný útok nemáme. Zkusíme ho v boji proti tomuhle trenérovi. Šílený vědec Roberto Scientist. Má proti nám Jolteona. Ježišmarja, Perito je skvělý. Perito je absolutně skvělý. Perito proti Jolteonovi bude výborný tvůj dick. Zakopej se. Jolteon je samozřejmě rychlejší. To je jeho specialita, že je rychlý. A tady to byl paralyzovaný. Ale i tak se zakopal, skvělý. Perito, teď je tvoje chvíle. Ano, super efektivní rána. Znovu se zakopej. Bitva je naše. Perito, dik. Hned náš první souboj jsme vyhráli. Krása, jsme v zasněžené lokaci, hele, hnedka tady. Nějaký ledový Pokémon. Další Perito se tady vyhrával normálně ze sněhu. Je, tady se mi líbí, jo, tady se mi líbí. Ledové lokace jsou už vždycky cool. No a já bych teda chtěl vyzvat na souboj tuhle ledovou velrybu. Jak jinak to nazvat, že? Mystical Fire proti ní bude velmi efektivní. To jo, ale neubral ani půlku života. Au! Ládi nepřeží. Yes. Zvládl to, kámo. Tohodle ledového Pokémona zabil Gardevoir na jednu ránu. Velryba byla fakt tuhá, kámo. Máme před sebou velkou ledovou pustinu a náš první cíl, který tady máme, je tahle trenérka, která má duchové pokeše. Oh my god, všude jsou sami tučňáci. Perry to dal level up a evolvuje se takhle rychle. Ježišmarja, tady je tak cute, kámo. Možná škoda, že se tak brzo evolvuje. A tak uvidíme, třeba jeho vývoj bude taky cute. Ty vado, Perito se evolvnul na Houndstonea. No, tak ten už teda cute tolik není. Zezadu možná trošku, ale ten je už spíš děsivý. To je prostě kostra psa i s náhrobkem. No, tak jo. A chce se naučit nový útok, Last Respects. Zajímavý, zajímavý, přátelé. Čím víc našich pokešů bude mrtvých, tak tím silnější tenhle útok bude. Docela morbidní, co si budem, ale proč ne? Tady začala pořádná vánice. Naši postavu to normálně skoro odfouklo. Mirajdo, nebudu potřebovat tvoji asistenci, bráško. Jo, dík. Ježíš Maria, prokletá konvička od babičky. Potřebujeme pořádného vymítače ďábla, abychom tohle porazili. Perito, crunchuj to. Oh yes, on se jmenuje Poltergeist, ten pokeš. Jo, co je tohle? Vypadá to jako brána na hřbitov, ale ve skutečnosti je to městečko. Tady se mi vůbec nechce chodit, dívejte na tu výzdobu. A je normálně svíčky jak na hřbitově, no tak jo. Ok, ale lidi tady vypadají normálně. Dokonce se tady hrajou s Aboma Snowem, tak to je v pohodě. Ale tady ho dokonce postavili i jako sněhuláka. Je to cool, ta naše postavička si normálně zahřívá ruce, jak mu je zima. Trošičku se oblečeme tady na tu kosu. Ať nezmrznem. Tak, to je mnohem lepší. Ještě by to chtělo Kulicha, ale. Kulicha nemáme, máme jenom tuhle trapnou helmu. Tak to nic. Co dál tady mají zajímavého v tomhle creepy městě? Chlapče, co to máš? Výborný sendvič, dobrou chuť, panáčku. Já v tomhle městě radši nic dobrovolně jíst nebudu, popravdě. Protože se mi nezdá ta jejich hřbitovní výzdoba. Kdo ví, co tam mají za ingredience? Hele, stage? Tady byl nějaký koncert? Jo, že by ta naše gym leaderka tady byla. Nějaká zpěvačka? Ohoj. To je učitel z akademie. To si pamatuju za začátku. Dostali jsme od něj Lucky Egg, které, když ho nějaký pokeš drží, tak mu zvyšuje expy. To rozhodně někomu dáme. Gym test na tomhle staďáku je vystoupit na stage venku. Ale naštěstí nemusíme dělat žádné hudební představení, ale budeme jenom zápasit s Pokémonem. Nahodíme si na hlavní pozičku našeho hocha Perita a Lucky vajíčko dáme na zkoušku třeba tady. Vyžubdosovi. Kámo? Yes. Proč jsi tady sakra v triku? Tady tak 10 pod nulou. Úplně mi mrznou vajca z toho. Ty si tady čuluješ v triku a kraťasech. Moje jméno je MC Sledge. A tohle je stage. Jo.
nejsme blbí, kámo, my víme, co to je. Zajímavý, ale budeme bojovat ve dvojitých bitvách. Hezky, Perito! Perito Chupito! Náš zabiják z podsvětí. Ta bitva je úžasná! Let's go! Protože lidi jsme zahřáli. Dobré kombo a Dolfíne a Perito. Posledním soupeřem je MC Sledge. Nikdo jiný než ten největší otužilec široko daleko. Cože, ten balon použil sebedestrukci. Ty kráso. Naštěstí to na Perita nemělo žádný efekt. Takže pohoda. Prostě jsme zabili prvního soupeře a Donald se naučil nový útok, Acrobatics. Nechám si ten, co mám. Tak jo, lední muž je taky poražen. Vyhráli jsme. A přichází MC Ripley. Nebo nějak tak. Rhyme teda. MC Rhyme. Kamu lidi tak 200 let? Co to tady slyším za hluk? Tohle publikum je tak hlasité, že by dokázalo vzbudit i mrtvé. A rozjela svoji show. Kamu, to je fakt nějaká stařenka raperka. Kam jsme se to dostali, přátelé? Kam jsme se to dostali? Co to tady za podivíny? Jdeme jít co nejrychleji porazit, ať jsme s tadyma pryč. Byli jste vyzváni na souboji velmi cool babkou. Aha, tohle taky bude dvojitá bitva, jo? No dobře. Perito a Adolfín, osvědčená dvojka, která se jen tak nenechá zastrašit tímihle bubáky. Panete vypadá děsivěji než Mimikyo, takže sejmem první jeho pro jistotu. Ajaj. Soupeřů fake Pikachu. I duch útočí jako první. Ups. Pojď, Perito. To je velký problém, když útočí dřív než my. Oh yes, Ládin se chce naučit psychiku. Konečně, lidi. Psychika je, pokud se nepletu, nejsilnější psychický útok. Takže Ládin je teďka ještě silnější než předtím. Dostal se konečně k svému hlavnímu útoku. Je, ona má taky svýho Perita. Pošlem tam Donalda, protože Perita musím vyhýlovat. Jo, tenhle útok Donaldovi skoro nic neudělal. Ty vado, kam zmizel? Ne, hej, Donald vypadá tak cool u těch útoků, to je úplně neuvěřitelný. Mu nedal žádnou damage? Cože? My jsme mu jakoby rozbili jeho převlek a teprve teďka ho asi můžeme zabít? Zajímavý pokeště, jo, zajímavý ten Mimikyo. Jest, tentokrát to stihl a zabil ho. OK. Adolfín je slabý, přátelé. Bohužel, ty jeho útoky za moc nestojí. Lol, tady vyskakují všichni ti psi. Pořádně děsivá atmosféra. Všichni se přišli podívat na finální zápas. Ty kráso. On dal útok, který dal damage úplně všem. Dokonce i jeho parťákovi. Ne, on zase zmizel. Perito, brácho, taky chci vidět tvoji terastalizaci. Pojďme s tadyma konečně zmizet pryč, hoši, tady je to tak divný. Já už tady nechci být ani minutu v tomhle městě. Rip, Perito, kámo. Nestihl ani zautočit. Tučíku, prosím tě. Já nechci prohrát, my měli jsme to tak dobře rozjetý. Nope. Nula damage zase. Zkusíme ho prostě spálit. Já nevím, hoši, co proti ním použít. Nope. Super efektivní. Tučíku, prosím. Sejmi ho, na kolenu tě prosím. Co se to... Jo, on použil zase útok na svýho. Ty jo, málem ho i dorazil. Ty to zvládneš, Tučíku. Musíš to klačnout. Au, to bolelo. To bolelo, ještě krytnul. On s jedním životem krytnul. No tak, já nechci tohle kolo hrát znova. Ne. Tučík přežil, yes. Tučík přežil a on se zabil svýho doga. Nevím, proč říkám furt on, i když to je ona. Ta trenérka. Tučíku, yes, kámo. Nový útok. Double edge. Útok, kterým si dáme ránu i sami sobě. Ale dává za 120. Do toho jdem. Tučík bude prostě brutální killer. Ne, že by teď nebyl, protože věřím, že... Yes! Tučík se zakoupal, přátelé. To znamená, že bychom měli vyhrát. Ale jak se říká, neříkej hop, dokud nepřeskočíš. Tučík se vyhnul útoku a použil dick. Yes! Tučíku, ty neuvěřitelný vepřový šampione! Tohle bylo skvělý. Lidi, Já jsem to potrojil hnedka od začátku, protože jsem netušil, že budeme mít dvojitou bitvu. Jinak bych tam dal Donalda na začátek. Díky našemu slaninovému tahounovi jsme to zase zvládli na první pokus. A dostali jsme od ní útok Shadow Ball. Ten bychom určitě mohli naučit našeho Perita. Je naši mrtvý pokeš, jenom Tučík, poslední hrdina se 12 životama, chudák. Hladovej určitě úplně maximálně. Nečeká tady Nemona?
Tyjo, jsem myslel, že nás snajpne, hustý. Aspoň jednou nás neotravuje. Shadowball, duchový útok. Dáme ho Perýtovi místo Digu. Ten nepotřebuje. Přemýšlím, kam půjdeme dále. Nejblíže máme tady tenhle ledový gym, ale podle internetu je dost přelevlený. To znamená, že bychom ho měli jít až naposledy. A správně bychom se měli vydat na psychický stadion. Ti psychickým pokešům, který je tady. S touto velice půvabnou gym leaderkou. Asi jo, budeme se řídit tím, co říkají na netu, abychom si nepokazili průchod hry. A jdeme se mrknout, co za psychické pokeše bude mít. Já se zase převleču, abychom tady nechcípli vedrem. Aha, vypadá to, že se k ní jde takovým průchodem ve skále. Tak to by mohlo být zajímavý. Děsivá jeskyně před námi. No tak jo, hele, tak jo, jdeme tam. Hnedka to tady hlídá strašidelná lasička. A Medichamp. Žádní nový pokeši, které bychom neznali. Nevadí, nevadí, pokračujeme dále. Tady se určitě někdo najde nový. Jo, hele, hnedka tamhle nahoře. To je přesně ten stejný pokeš, kterého proti nám měla ta crazy babička raperka. Máme tady záhadičku, hoj, hogaři. Ah, nejte mě. Radši mi řekněte, jak se dostanu nahoru. Já si myslím, že to bude muset někudy obejít. Jo, snad jsem našel, hele, způsob, jak to obejít. Tady je totiž další jeskyně. Hnedka kousíček vedle od toho. Jo, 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 lidi, to vypadá slibně. Tamhle už je nějaká cedule. What the fuck? Zbláznil se mi Miraidon. Tady to je nebezpečný přechod. Kamarádi, pozor. Sakra, ještě mi dochází baterie. Ne. Levý ovladač za chvilku zdechne. Alfornácká jeskyně. To je dobrý znamení, že se to jmenuje takhle. Oh my god, tady to je zase celý prolezlý pokešama. Nechte mě prosím projet. Tyjo, náš soupeř má nejspíš vývoj hovnivála z minulé epizody. Ještě jsem jako našeho hlavního pokeše vybral Perýta, protože ten už nic necítí, protože je mrtvej. Z toho smradu by totiž jeden pad přímo do hrobu. Super efektivní Perýto Chiquito! A on proti nám je not very effective, tak se mi to líbí. Ale vyvinutý hovnivál vypadá cool. Připomíná mi skaraby z Egypta. Ale co pak, že by světýlku naděje? Že bychom se blížili k venku? Hurá. Area si... Počkej. Je to to město, že jo? Prosím. Ať je to to správné město. Měl jsem chvilku pocit, že jsme tady už byli. Vypadá to tady moc pěkně, jako v nějaké arabské zemi, ta hudba. Kde je tady Aladin? Můžu si tady koupit někde letající koberec? Přátelé, staďák! Vezmem útokem až příště, bych to tak viděl. Dáme si znovu akční začátek jako v dnešním videu. Takže se mějte nejlíp na světě, trenéři, a uvidíme se u příštího. Čusen!